V letech 1991 a 1992 došlo ke 2 podobným vraždám mladých dívek. První z nich byla spáchána v Ostravě a druhá nejspíše u Prahy. Šlo o velice násilné činy, které šokovaly veřejnost. Kriminalisté dokonce pracovali s verzemi, že se vražd dopustila skupina satanistů nebo zahraniční obchodníci s lidskými orgány. Dnes už tyto případy spadají do tzv. Pomníčků. Případů, které se ani po dlouhých letech nepodařilo objasnit. Podíváme se tedy na všechny okolnosti činů a na činy samotné. Dita Hrabánková se narodila v roce 1971. Vychodila gymnázium a poté pracovala jako samostatná ekonomka v podniku inženýrsko-průmyslové stavby ve Stodulkách. Žila v Praze pouze se svojí matkou a ráda chodila na diskotéky. Měla sen se jednou přestěhovat do Itálie, přesněji do Benátek. Proto se učila anglicky a italsky a oslovila zprostředkovatelskou agenturu, zdali pro ní nemají práci v Itálii. Po revoluci nastal boom s prací v zahraničí. Byla to zde úplně nová věc. Začala si dopisovat se svojí vrstevnicí z Benátek Tizianou. Tiziana pro ní scháněla práci přímo v Itálii a chtěli spolu v létě vyrazit na výlet po Benátkách. Dita zanedlouho dala ve své práci výpověď a do hledání nové práce v zahraničí se pustila naplno. V noci z 21. na 22. května 1992 navštívila vršovickou diskotéku Eden, odkud se vrátila kolem 2 hodiny ráno. Domů jela taxíkem a během jízdy je vytrvale sledoval jiný taxík. Taxikář ji na požádání doprovodil až ke dveřím a během toho druhý taxík odjel. Už to působí divně. A to byl možná první náznak toho, že se kolem ní něco začalo dít. 26. května Ditu oslovil mladý vysoký blonďák. Stalo se to na zastávce autobusu v Jíčínské ulici. Odjeli spolu linkou 136 do Záběhlic, kde Dita bydlela. 27. května se Dita svěřila své sestře Lucii, že se seznámila s neznámým světlovlasým mladíkem, který se jí představil jako Marek. Uvedla také, že jí nepřipadal za stolik sympatický, ale dala tomu šanci. Proto předpokládala, že se do 21. hodiny vrátí a potom s Lucí vyrazí do nedalekého baru. Měli si na 17. hodinu domluvit schůzku před továrnou Kohinor v Praze Vršovicích. Tam se vydala a domů už se nikdy nevrátila. Její matka Jindřiška šla zmizení ohlásit na policii o den později v 19 hodin. Její zmizení bylo velice zvláštní. Další týden měla odcestovat na výlet do Benátek za Tizianou. Navíc bylo takové náhlé zmizení neočekávané, jelikož Dita byla klidná a slušná dívka, u které například útěk z domova nepřipadal v úvahu. Na základě ohlášení byla Dita zařazena do evidence pohřešovaných osob. Až 9. června 1992 přišel v případě průlom. Ve velikém průhonickém parku cvičili příslušníci útvaru rychlého nasazení, kteří našli tlející tělo poškozené. K místě nálezu těla je přilákal zápach tlejícího těla. Tělo bylo natolik rozložené a zdevastované, že nešla určit totožnost oběti. Nedaleko těla byly nalezeny dioptrické brýle a boty. Středočeští kriminalisté potvrdili případ násilné smrti a spustili vyšetřování. 21letá Dita byla ztotožněna až na základě otisku chrupu v porovnání s její stomatologickou kartou. Oběť měla přeťatá žebra a oddělaný hrudní koš. Tělu chyběly všechny orgány vyjma střev. Patolog potvrdil, že Dita zemřela na následky tupého úderu do hlavy, kdy jí mimo jiné praskla lebka. Mohlo jít například o kámen. Policie začala pracovat se 3 pracovními verzemi. První verze. Pachatelů je více a organizují se v satanistické sektě. Vražda měla být součástí jakési černé mše. Druhá verze. Pachatel je obchodník s lidskými orgány. Třetí verze. Pachatel je deviantní nekrofil. Pro tehdejší veřejnost byl případ velice záhadný a děsivý, jelikož těsně po revoluci zde podobných případů mnoho nebylo. Zanedlouho byla opuštěná verze se satanisty, jelikož okolnosti nenasvědčovaly rituální vraždě. V roce 1992 se nejvíce pracovalo s verzí, že čin mají na svědomí obchodníci s lidskými orgány. Co kriminalisty vedlo zrovna k této verzi?
Za prvé to, že Dita byla krátce před svou smrtí v kontaktu se zahraniční zprostředkovatelskou agenturou, která po ní chtěla nestandardní požadavky. Například měla doložit lékařskou zprávu o tom, že netrpí onemocněním AIDS s informací, jakou má krevní skupinu a RH faktor. Dále bylo zvláštní, že Dita měla celkem odborně vyňaté orgány. Podle patologa však nešlo o zkušeného patologa nebo chirurga, ale spíše o začátečníka. Právě proto se policie začala zajímat o pitevní laboranty, mladé chirurgy, sanitáře, řezníky a další. Po půl roce se na Praze 10 nalezla pohozená zachovalá kabelka, která obsahovala osobní věci Dity Hrabánkové. Zajímavé je, že mezi věcmi byl i paralyzér. Podle policie se kabelka nenacházela půl roku bez povšimnutí na ulici, ale musel ji zde přednedávnem pohodit pachatel, jelikož o tuto věc již ztratil zájem. Nakonec se kriminalisté zaměřili na třetí pracovní verzi, tedy že pachatel je deviant. Zdali byla oběť znásilněna, se nedá potvrdit ani vyvrátit. V roce 1996 dorazili do Prahy němečtí a portugalští kriminalisté, kteří měli zájem o prostudování tohoto případu, jelikož měli ve svých zemích podobné vraždy. Mezi případy nebyla nalezena žádná shoda a tak případ dále nepokročil. Dotyčné případy z Portugalska a Německa zůstaly do dnešních dní ku podivu také neobjasněny. Nikdy se ani nepřihlásil žádný svědek, například zmíněný Marek. Kriminalisté ale začali tento případ spojovat s jiným úmrtím mladé ženy, který se stal o půl roku dříve v Ostravě. Kamila Fajtová se narodila roku 1969 a pracovala jako servírka v bistru. Měla 3letého syna a po rozvodu se o něj starala sama. Bydlela v Ostravě Porubě, na samém konci Ostravy a za jejich panelákem je malý lesík. Byla noc z 11. na 12. prosince 1991. Kamila Fajtová byla se svým přítelem Kubalákem v restauraci a těsně po půlnoci se rozhodli jet domů. Je určitý předpoklad, že už zde si pachatel vyhlédl a cestoval autobusem s nimi. Jeli autobusem číslo 44 až na konec města, kde bydlela. V autobuse se však pohádali a přítel vystoupil o zastávku dříve. Kamila pokračovala sama až na zastávku Duha. 40 minut po půlnoci vystoupila a šla sama domů. Nutno zmínit, že tu noc byla velice hustá mlha. Po 5 minutách došla k místu, kde se střetávají ulice Karola Šmidtkeho a Ivana Sikaniny. Zde jí přepadl neznámý pachatel. K napadení došlo přímo mezi paneláky a místní obyvatelé později uvedli, že zaslechli ženské výkřiky, ale kvůli mlze nic neviděli. Smutné je to, že policii nikdo nic neohlásil. Poté se po Kamile slehla zem. Druhý den její přítel oznámil policii, že Kamilu pohřešuje. Odpoledne 29. prosince téhož roku se šel do nedalekého lesíka projít člen mysliveckého sdružení v důchodu Jaroslav Zajíček. Šel přímo do rokle, porostlé malými stromečky. Naskytl se mu zde hrůzný pohled. Ve sněhu uviděl tělo, o kterém si původně myslel, že je umělá pana. Tělo však mělo otevřenou hruď a dutinu břišní. Pan Zajíček nález oznámil policii, která na místo dorazila kolem 17. hodiny. Byla už tma a museli na místě použít umělé osvětlení. Poslechněte si přesný popis nalezeného těla. Tělo leží na zádech. Ruce má rozpažené, hlava vytočena vpravo, nohy natažené. Spodní část těla je obnažená. Kalhotky, punčocháče i elastické kalhoty jsou staženy dolů ke kotníkům. Obě kozačky jsou sundány a volně položeny na chodidla v bílých ponožkách. Hrudník otevřen, hrudní koš chybí. Spodní část těla je obnažená. U pravé ruky chybí zcela zápěstí. Levá ruka je vtažena do rukávu, po vytažení ruky z rukávu je zjištěno, že levá paže je obnažena až na kost. Chybí svalovina a měkké části těla. Zbytek ruky od zápěstí chybí. Soudní pitva proběhla o den později 30. prosince. Totožnost oběti se podařilo opět prokázat na základě otisku chrupu v porovnání s její stomatologickou kartou.
Dále bylo prokázáno, že Kamila zemřela v důsledku zardoušení a vzhledem k tomu, že na krku neměla strangulační rýhu, tak zbraní byly nejspíše pachatelovy ruce. Prvním podezřelým se stal Kamilin přítel, se kterým oné noci cestovala. Později byl z podezřelých vyloučen. Co se týče samotného útoku na sídlišti, tak podle kriminalistů šlo o velice prudký útok, odpovídající muži mezi 20 až 35 lety atletické postavy. Taktéž se vycházelo z toho, že pachatel měl výbornou místní znalost. Kriminalisté na místě využili i metodu psychiatricko-psychologického profilování, kdy psychiatr s pomocí nalezených důkazů a indicií vytváří pravděpodobný profil pachatele. Takto byl například odhalen sovětský vrah a kanibal Andrej Čikatilo. Zde se prokázalo, že šlo o sadistickou osobu s nekrofilními sklony. Zajímavé je také to, že obě ženy měly stejné rysy a do určité míry si byly podobné. Tento případ se stejně jako případ Dity Hrabánkové nikdy nepodařilo objasnit a stal se kriminalistickým pomníčkem. V další kapitole se podíváme na muže, který měl být dle mnoha indicí pachatelem. Nejpravděpodobnějším pachatelem obou vražd měl být podle policie ostravský muž jménem Petr, narozený v roce 1964. Svými známými byl přezdíván chirurg. Podle jeho bývalé ženy byl fyzicky velice zdatný. Měl problémy s alkoholem a omamnými látkami. Byl posedlý chemií a dalšími přírodními vědami, včetně medicíny. Chemii dokonce kdysi studoval. Ostravští policisté ho znali jako výrobce omamných látek. V minulosti byl 3krát trestán za sexuální útoky. V roce 1988 se dopustil přepadení dívky, kterou se pokusil uškrtit. Dívka mu ale utekla. K tomuto přepadení došlo v místě, kde měla zemřít Kamila Fajtová. Takže je zde stejný modus operandi. V době výkonu trestu se podrobil psychologickému i psychiatrickému vyšetření, dle kterých mělo jít o sadistu. Často cestoval do Prahy a za příbuznými do Německa. Navíc odpovídá popisu Marka, který se sešel s Ditou. Podobnou vraždu měli i v Německu, kam často cestoval. Podle výpovědi jeho bývalé manželky měl velice zvláštní a agresivní sexuální chování. Rád se například převlékal za ženu a kopal svoji manželku těžkými botami. Měl se dopustit i několika dalších pokusů o znásilnění, za které nebyl souzen. Hned, jak ho policie začala podezřívat z obou vražd, tak mu nařídila fyziodetekční vyšetření, tedy výslech na detektoru lži. Podezřelý zde stále opakoval, že v době vraždy Kamily Fajtové nebyl v Ostravě, ale že byl v Německu. Jeho vyšetření vyšlo tak, že často lhal a znal okolnosti, které mohl znát pouze pachatel. Vyšetření však nelze považovat za důkaz a nebylo možné ho obvinit. Na vyšetření také tvrdil, že Kamilu Fajtovou vůbec nezná, což vyvrátila později jeho bývalá manželka. Prý Kamilu znal velice dobře. I přesto, že měl prokazatelně značné anatomické znalosti a byl deviantní sadista, nikdy se nenašel jediný přímý důkaz, že by vraždy spáchal. Vraždu se mu nikdy nepodařilo dokázat. V roce 1998 spáchal v Německu sebevraždu předávkováním. Zajímavé je, že k tomu došlo v době, kdy měl být předvolán k dalšímu výslechu. Po jeho smrti se další případ vykazující naprosto stejné znaky již nevyskytl. Odnesl si tedy chirurg své děsivé tajemství do hrobu? To nevíme. Vypadá to, že oba případy zůstanou navždy kriminalistickými pomníčky a nikdy se je nepodaří objasnit. Problémem je, že policie tehdy nedisponovala takovým rozpočtem a takovou technikou jako dnes. Neměl jsem sice možnost nahlédnout do spisu, ale když si poskládám informace, které mám k dispozici, tak bych řekl, že obou vražd se dopustil zmíněný chirurg. Nabádá mě k tomu mnoho podobností v případech, jeho četné cesty do Prahy a popis údajného Marka. Co si o případech myslíte vy? Spáchal činy jeden pachatel nebo šlo pokaždé o někoho jiného? Měli v tom prsty obchodníci s orgány nebo šlo o deviantního vraha? Napište mi své názory do komentářů. Doufám, že se vám moje video líbilo a pokud se vám moje tvorba líbí, tak mi tam hoďte odběr.
Moc mi to pomůže v rozvoji tohoto kanálu. Budu se zase těšit u dalšího videa.